Antidepresiva náš svět nezachrání. Západní společnost se propadá do hluboké krize. To se projevuje i na mentálním stavu lidí. Psychiatři prý nestíhají. Antidepresiva ve velkém předepisují dokonce už i dětem. Co je příčinou tohoto šíleného stavu? Zkusme si věc zjednodušit a jít k samotné podstatě. Příčinou úpadku je sklon lidí nechat si vymývat mozky obchodním a politickým marketingem. Ti chytřejší neznamená moudřejší, spíš se hodí výraz vyčuranější, dávno pochopili, jak snadno se dá lidstvo manipulovat k jejich prospěchu. A tak ovládli školy, náboženské systémy, média a začali prodávat naleštěnou iluzi místo reality. Média představují autoritu, které spousta naivních lidí věří. Televizní studia vypadají přece tak profesionálně. Moderátoři jsou usměvaví a svá slova umí podpořit působivou gestikulací. Ti by přece nelhali. Oni ale nemusí vždy okatě lhát. Stačí, když neřeknou celou pravdu a divák si už sám vytvoří žádoucí chybné závěry. Manipulovaný člověk si tak ani neuvědomuje, že je cíleně připoutáván k hrubým energiím a pomíjivým formám. Zaměstnán hloupostmi přestal uvažovat o smyslu života. Kdo se nepřiměřeně zabývá strachy, povrchními emocionálními prožitky, hromaděním, je stále dokola fascinován přívalem nových mobilních telefonů, sušenek, aut, krému proti vráskám a podobných vymožeností. Ten spolkl návnadu i s navijákem. Systematicky přelaďuje své vědomí na nízkou úroveň a tato úroveň mu nikdy nepřinese klid, harmonii ani skutečnou lásku. Jen závislosti, krátkodobé potěšení, strach a nakonec šílenství. Stejně jako když si narkoman stříkne drogu do žil, aby se pak propadl do ještě větší deprese. Člověk, který se nechal vtáhnout do hry manipulátorů, přichází o světlo své duše. A tak se moderní člověk ztrácí v přívalu těžkých energií. A tak člověk ztrácí sám sebe. A tak existence ztrácí člověka. Pořád je tu ale ten tichý vnitřní hlásek, který každému z nás šeptá, kudy vede cesta z bludiště.